Taky krásky, vítám vás u dnešního videa a dneska to budou zase nákupy a už to teda budou nákupy, to jsem nazbírala od minulého videa, co jsem točila naposled a budou tam i nákupy z Prahy a to, co mi třeba dovezli naši z dovolený. Já se teda do toho dám, vezmu to od těch prvnějších. Takže jako první tady vezmu třeba tady ten deodorant od Garnier, je to tady takovejhle. Zase to má, je takhle vysouvací teda, strašně krásně voní, úplně úžasně, je takhle svěže, voní dlouho a i docela, bych řekla, jako jsem s ním spokojená, já pak ještě teda udělám samostatný článek o tady těch deodorantech různých, tady těch, přesně tady ty typy, že jich mám teďka víc. Jako je fakt pěkně voní, tak. Pak tady mám teda nově top coat od Miss Sporty, jsem nevěděla teda, jaký si vybrat, takže jsem si vybrala tady tenhle ten. Je to teda taky nějaký rychle schnoucí, něco jak ten od NYC, já mám pocit, že ten už právě teďka nevyrábí, což mě fakt docela mrzí, že byl dobrý, ale tenhle je levnější a přijde mi teda jako takový docela stejný, jenom trošku rozmazává, když, já nevím, přijde mi, že rozmazává hlavně bílý laky spíš bílý laky. Třeba tady to mi to vůbec nerozmazalo. Takže dobrý, jako jo. Za 50 korun je super. No a jsem potřebovala teda nějakou novou linku v Peru. A já jsem byla vždycky spokojená s těma od Essence, už mám tak jako přes rok, bych řekla. Fakt dlouho je mám, mám dvě. Ty stejný a furt jako dobrý, jenom vyjma toho, že tady mají zlomený ty špičky, ale to se mi zlomí úplně u všech a nevím, prostě nevydrží nic ty špičky. A teďka jsem teda si vybrala tady tuhletu, zase od Essence, jenom už teda jinou, protože tam tu už nedělají. Má krásně úplně tenoučkou špičku. Jo, ale zase ta špička už se mi zase hned zlomila, ale jinak kreslí se s ní dobře, je tenoučká, dobře se s ní manipuluje. Stále myslím nějakých 80 korun, což teda není moc a si mi zase vydrží přes rok, tak super. Dál teda jsem se dívala na nějaký limitky od Essence, co tam mají a teďka tam měli to Beach Cruises a já jsem tam se jako dívala na nějaký ty stíny, to se mi teda moc jako nelíbilo, ani ty tvářenky nějaký moc jako nebralo, ale co se mi fakt líbilo, tak byl tady tenhle ten body spray, nevím co to je za vůni, ale strašně úžasně to voní. Plážová zabava, osvěžující spray na celé tělo, svůní Like a Day in Paradise, no to mi toho hodně řeklo, po čem to voní, ale fakt úžasně to voní, tak sladce stačí to nastříkat třeba sem a sem, voní to celý den, krásná vůně, taková sladká, jako bacha, půjdu na vás bosy, je to hrozně sladký, fakt, takhle to teda vypadá. Hej. Okej. Nevadí. Ale fakt nádherně voní, úžasně. A vydrží dlouho, pokud stačí prostě takhle jenom pár stříknutí a je to super. A pak tady mám teda pastu na zuby. A já jsem chtěla teda vyzkoušet, já jsem nikdy neměla žádnou nějakou bělící nebo něco takového. A tak jsem chtěla teda zkusit tady tu Colgate Max White, nebo co to je? Colgate Advanced Sensation White. Mělo by to vybělit zuby po 14 dnech, aspoň trošku, no já tomu jako zase tolik nevěřím, jako myslím, že to jako trošku malinko vybělí, ale ne nějak viditelně, nebo já nevím, mám bělejší zuby? fakt nevím, jako malinkatej rozdíl už tam vidím možná, nebo je to možná jenom takový ten jakože placebo efekt. Jo, takže já nevím, jestli to fakt funguje, ale jako čistí dobře, nesmrdí mi z ní z pusy, takže co víc chtít od pasty, vlastně jsem ji chtěla zkusit, tam byla v akci, tak byla levná. Takže jsem ji zkusila, a je dobrá. Co to mám dál? To už jsou nákupy z Prahy. Já jsem si to zase tolik nekupovala, totiž předtím. No, ještě tady mám kraťasy. Chtěla jsem nějaký světlý, mám totiž černý, takový tmavší a takový už hodně starý, a tak jsem teďka chtěla fakt hodně světlý, takže mám takovýhle. Takhle to mám vzadu kapsičky, tady má takovýhle covočečky.
jako právě se mi líbí, jsou hrozně pohodlný, máme právě upnutý, jsou krásně pružný, takže neškrtějí, dobře se v nich hejbe, jsou pohodlný, fakt skvělý, já nevím, kolik stály, moc ne, jako 300 možná, máme z pantalonu, takže jsou fakt suprový, suprový. Pak tady mám teda ještě jedno tričko z pantalonu. A je to teda takový, hle, měla jsem ho v Praze. Je to takový, hle, gepardí nebo leopardí, já nevím, co to je, napište mi, co to je tady to za vzor. Leopard nebo gepard. Já v tom teda nevidím rozdíl. Prostě takovýhle flekatý zvíře, jo. A je hodně dlouhý, mám ho teda už skoro až, no někam na nějak do půl stehen, takže rozhodně k legínám a jelikož pak bylo v Praze vedro a měla jsem tyhle krtěse sebou, tak jsem si oblíkla ty krtěse a tady to tričko zahrnula a nebylo to vůbec poznat, vypadalo to jak normální kratší tričko, takže to jde prostě takhle shrnout a hodí se to i ke kratěsům, což jsem, jako jsem fakt ráda a to tričko se mi hrozně líbí, mohli jste ho teda vidět v tom vlogu z Prahy. No a teď už teda asi nákupy čistě z Prahy. No, byla jsem teda v CAčku a měli tam teda výprodeje až 70% nebo já nevím, prostě výprodeje. No a zavítala jsem zase k naušničkám, protože s oblečení se mi tam teda nic moc nelíbilo. Tak jsem si vzala tyhle ty naušničky, takový úplně jednoduchý, takový pastelový, tady takový do růžova, do mint, zase takový do bíla. Jsou fakt pěkný. A na uchu vypadají úplně úžasně, to fakt se mi líbí. A dál tam měli prstýnky, takže 2 za 50 korun a já jsem měla nějaký nateklý prsty, takže mi ty prstýnky jsou teďka jako velký, takže tam zkusím něco jako nalepit dovnitř, aby mě to nepadalo, protože jsou mi jako fakt velký, jako teď, no teď mám zase nateklou, ale prostě vidím, že jako je mi to veliký, no. Že takhle vypadá na ruce, vypadá fakt moc pěkně. Jo, vidíte, že je mi to prostě veliký, jo. Nevím, já jsem měla fakt hrozně nateklý prsty, že tam bylo vedro. No a ten druhý je takovejhle oranžovej, ten už se mi teda vůbec nelíbí, já jsem to brala hlavně kvůli tomu druhýmu, já nic oranžovýho jako nemám. Takže jsem to brala hlavně... Hej, tady jsem. Takže jsem to brala hlavně tady kvůli tomuhle. I na palci mi to padá, bože můj. Mám totiž úplně jako prstíčky jako kůstky, no. Pak teda jsem byla v Yves Rocher, kam teda ráda chodím a očuchávala jsem tam zase všechno. Říkala jsem si, no sprcháčů mám jako hodně, takže sprcháč nepotřebuju. Takže jsem sahla po tělovým mlíku, který jsem chtěla jako nějaký pěkně voňavý na leto takový. A vybrala jsem si tady ten, co to je, vůně, kokosový ořech z Malajzie. Takhle to vypadá a úplně uchvatně to voní. Ta paní se mě ptala, jestli nechci k tomu teda i pumpičku. A říkám, je to darmo, ne, za 30 korun. Dobrý, vezmu si to jenom tak. No tak jako mě to je jedno, já si to prostě takhle vždycky naleju, není problém, ono to není jako tak, že by se vám to hrclo celý tam. Fakt jako, jak je to takový hutnější, tak se to nevyleje, tak mě to jako fakt nevadí, jestli mám pumpičku nebo nemám. To mi úplně jako šumák. A dál tady mám, jo, šla jsem teda do Claire's a koupila jsem si teda takhle sadu 4 lesků na rty. Takhle vypadají, jsou fakt jako pěkný barvičky, ale docela mě zklamalo, že teda vůbec nejsou pigmentovaný. Bože, to ostření je divný. Nejsou teda jako vůbec pigmentovaný. Jako bála jsem se právě, že jako třeba ten fialový bude hrozně moc fialový, ale jako vůbec není. Já vám je takhle třeba zkusím svočnout, já jsem je takhle vedle sebe jako nedávala. Jo, já zkusím ty barevný. Ale myslím, že to jako nic jako. Takhle to zamíchám trošku. Jako takhle trošku barevné je. Ale fakt jenom trochu. Teda skočím ještě tady ten růžovoučky. Bože, jak jsem to utáhla, hrozně. Jsou teda takový hodně vodový. Mi přijde. Moc nehydratuju, ale jako jinak vypadají dobře. Jako takový normální lesk, jo.
voněj. Celá dobře. No, tady můžete vidět, že malinko jako pigmentace tam je, ale na těch rtech teda jako vůbec. Jako to nějak jako... Ten fialový trošku, malinko barvý možná. No, nic moc. Ale jako nejsou špatný, stály myslím 129 korun, kolik tady je. No, 129 korun. Za 4 lasky. Dobrý. Tak, co tu mám dál? Jo, pak jsem šla do... Ježiši. Marionet? Možná? Já nevím, co to je. Marionet? Nevím, prostě taková ta parfumerie, nebo co to je, drogerie. Nevím. A měli tam v akci tady ty balzámy na rty a tady ten stál, myslím, jo, jenom 30 korun. A je to tady takovýhle, bez příchutě, prostě fakt skvěle hydratuje. Je ho tam hodně, nebarví, přesně takový mám ráda, jo, je to fakt veliký, skvělý, prostě za 30 korun, úžasný balzám. Jo, pak jsem byla teda v drogerce, tak jsem prohlídla teda, jo, našli jsme Rossmann v nějakým tom novým nákupním centru, co tam bylo kousek od Florence, a já nevím, jak se to teďka jmenovalo. To je jedno, no prostě tam měli Rossmana a já jsem právě úplně tam hrozně věřila kvůli jedné věci, k které se dostanu. No a pak jsem tam viděla v akci tady tenhle ten make-up a měli tam docela výběr i od stínů, protože tam měli hodně Maybelline věcí. Tam měli dva stojany, u nás mají jeden jako, ještě tam prd mají. Takže jsem si koupila zase tady tenhle ten můj oblíbený Affiniton. Já už jeden mám v jiném od stínu a tohle jsou úplně... Skvělý make-upy pro bledule, protože jsou fakt hodně světlounký, úžasně krejou. Bacha teda, kdo má suší pleť, tak to vysuší ještě víc. Je hodně takovej matnej, není vůbec hydratační, takže to jediný mi na něm trošku vadí, že teda trochu vysušuje. Ale jinak, kdo má krásnou pleť, tak tenhle make-up je úplně skvělej. Jo, mám v odstínu Opal Rose. Jo, a to možná ani nebyl ještě ten nejsvětlejší a je hodně světlounkej. Jo, vidíte, že ten je vážně úžasně světloučkej. Teď je na mě trochu světlej, no, jak jsem popálená. Ale na zimu bude zase úžasný. Tady ty mám moc ráda. Tady ty Affinitony. Jo, no a věc, kvůli který jsem tam šla, hledala jsem samozřejmě stojan Catrice. A hrozně jsem chtěla vyzkoušet ten kamufláž krým. A mám z něj strašnou radost, že ho můžu aj porovnat s tím od Alverde, který je takové jako podobný balení, nevím, přijde mi, že jeho míň a je snad dražší, tak jde sám, myslím, 80 korun, nebo já nevím, kolik to stojí, ještě mě brznou nohy. Vzala jsem si od stín teda 010 Ivory, prostě každý ho zná, že jo. Já jsem si ho nemohla kde koupit, že jo, jedině z internetu, a to mi přišlo zbytečný kvůli korektoru, jako něco objednávat. Šup. Jo, takže... Krásný. A já vám udělám teda srovnání s tím od Alverde, taky jste se mě na to ptali, protože ne všichni máte prostě v okolí Rossmann, jak jste mi psali. No, a DM-ko je víceméně všude. Takže já vám udělám srovnání, která... To je s tím korektorem od Alverde a s Catrice Camouflage Creamem. Na to se těším. Já vám je porovnám. No, jo, to není všechno. Teďka teda jdu na oblečení, koupila jsem si 3 trička a já jsem vám už... Tak mi to popadalo. Já jsem vám už na Facebook psala, který z těch triček jsem si koupila. No a nakonec jsem si koupila z těch všech 4, co jsem vám tam nafotila, tak jsem si koupila 3. Jedno teda je z HMK, úžasný střih, má to takhle vykrojený záda hodně a naleze z toho podprsenka, je to přesně po tu podprsenku, takže to neleze, takže velký výstřih, aniž by vám z toho něco lezlo. Vpředu to má takový normální výstřih, někam semká, asi strašně krásný, má to takhle 3/4 rukáv, není to až ten úplně 3/4, že jako je semka, ale on je jako semka, takže to vypadá fakt hrozně pěkně. A já vám teda možná nějaký sestřihy do videa, jak to vypadá na mě, nebo tak. Takže takhle tričko, no a mám ho normálně, normální dílka, není dlouhý, taky akorát, fakt krásný. No a ve stejném střihu mám ještě tady to modrý,
který tady máte na takhle vpředu nápis, je takový sportovnější, jsem chtěla jedno sportovnější, jedno elegantnější, takže tady to je to sportovnější a je tam napsáno nějaký 1990 Versity City, něco takového, tak zase vykrojený záda, jo, strašně krásně vypadá, zase ten polorukav nějaký, jo. No a poslední tričko, který jsem si tam teda koupila, bylo v FNF a je to tady tohleto kytkovaný, má to tady takhle krajku a je taky takový normální dílky, je takový polodelší, není ani krátký, ani zase nějak moc dlouhý, ale k legínám by asi šlo, nevím, jestli mi z toho neleze zadek. Já nemám ráda, když mám legíny a vezmu si na to tričko, který ho měl za zadek. I když mám ty legíny, mě to prostě jako nepřijde nějak moc atraktivní. No, takže takhle to má takovýhle vzor, strašně pěkný. Já tak koukám, teďka ujíždím na kytičkách najednou. Proužky asi jsou ty tam, protože proužkovaných triček mám hafo a chtěl to trošku změnu. Takže mám tyto. No a pak jsem teda si ještě koupila lak na nechty, na ten jsem zapomněla. Měli taky v akci, v tom Rossmanovi, je od L'Oreal, stál 30 korun. Je to tady takovejhle hráškově zelený, na nechtech vypadá moc pěkně, nevím, jestli jsem si stihla vyfotit, než jsem ho odlakovala, já teďka nevím, možná vám dám, no někdy vám každopádně na blog dám zase lakovací článek tady s tímhle lakem. Jo. No a to je všechno, co jsem si teda přivezla z Prahy. No a teď jdu na věci, které mi teda dovezly naši z dovolený. A dovezl mi takhle nádherný náramek. Takovýhle krásný, stříbrný. Není to pravý stříbr, je prostě takhle jako postříbřený. Jo. A je takhle v celku, že to není milion náramků. Já se nasadím, moment, bude to chvilku trvat, než ho nasadím, protože to musím nasazovat jako takovým zajímavým jako stylem, takovýmhle, jo. Že abych to nepřetáhla. Že takhle vypadá na ruce, je uzoučkej, přesně na mou ruku, právě bylo na mou ruku je problém něco sehnat, protože mám úzký prsty, úzký zápěstí, že mi všechno spadne. Že takhle vypadá na ruce, strašně se mi to líbí, moc pěkný. No a pak mi přivezli troje náušnice teda, akorát už. A jedny jsou takovýhle jakože se znakem jakože Apple, jo, Macintosh, takový to. Jsou takhle s kamínkama, nevím, jestli to zaostří. Jo, takovýhle s kamínkama, jako jablíčka, strašně jsou pěkný v uších. Jo. Ty kamínky se mi na tom hrozně líbí. Pak jsou tady takovýhle s takovýma barevnýma vzorama, takový černý. A na tom jsou takovýhle jakože vzory nějaký. No a poslední náušnice, které mi dovezli, tak ty mám teďka v uchu. Takže já se vám pokusím zaostřit nebo ne. Já nevím, jestli to zaostří. Asi ne, já tam nevidím. Prostě takový černý a mají tam takhle OK napsáno. To se mi taky hrozně líbí. No a to bylo teda vše, co mi dovezli naši. No a dneska jsem teda byla s našimi zase nakupovat, nebo se tak jako podívat, tak samozřejmě já si vždycky něco koupím. A potřebovala jsem nějaký brýle, protože ty nejlepší, co jsem měla, takový tygrovaný, tak se mi ulomila z nich pacička, což mě strašně mrzelo. Nosila jsem loni na dovolený právě a tam se mi zlomily. Což mě fakt hodně mrzelo, takže jsem chtěla zase nějaký takový tygrovaný a teď jsem teda si vyhlídla, měli teďka slevy v CAčku za 50 korun brejle, skvělý. Takže jsem si vybrala zase takový tygrovaný, má to takovýhle detail na pacičkách, takový zlatý a jsou teda takovýhle, jo, že takhle vypadají na mě, jako, nevím. Takový masařky, já ráda masařky a na brejlích ujíždím, takže stály 50 korun, což je úžasný. No, pak jsem si koupila teda tady ty odličovací tyčinky, ty uchošťoury, jo. Já s tím odličuju prostě linku, nebo tak. No a poslední věc, co tu teda mám, jsou polštářky na postel. A jsou teda z Jisku,
ono bordel, jak jsem měla na zemi. Jsou teda zisku a byly v akci za 30 korun jeden, takže jsem si koupila hned dva, abych měla teda do páru a jsou takhle krásně růžový, jako měla by se na ně dát asi jako povlak, ale mně se to líbí takhle. Takže mám krásně růžový polštářky na postýlku, s čím mám taky hroznou radost a vypadá to hrozně pěkně na mojí postýlce. Jo, takže to je teda celý video, já doufám, že se vám líbilo, zase bylo asi trochu delší, protože se mi toho nakupilo možná trošku víc. No a já se s vámi těším zase u dalšího videa, mějte se krásně a zase příště, ahoj!